Hezký dobrý den a rád bych vás pozval na představení Komici SRO, které hrajeme 22. května. Tak já musím říct, že já se moc těším tady na tuhletu štaci s komikama. V Rakvicích. Rakvice, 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 Rakvice. Že konečně taky vypadnu z Prahy, protože Praha to je strašlivý schlam. Člověk si tady neodpočine. Je teda pravda, že je tady proti venkovu pár vymožeností. A nevím, jako třeba Open Card nebo Blanka, Babiš, takovýhle věci, to tady máme, ale už se těším, že prostě fakt vypadnu ven, pobavit lidi někde na venkově. Rakvice! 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 Že si prostě tak říkajíc odfrknu, jak říkáme my lidi od kumštu. A navíc to jméno té obce, kam míříme, to mě vlastně naplňuje takovým klidem. To název, ve kterém už ten odpočinek definitivní je jakýmsi způsobem obsažen. Takže se moc těším, zdravím vás tam všechny a doufám, že si odpočinu aspoň v Rakvicích. 22. května Komici SRO Rakvice. Začínáme v 8 a celý je to v Sokolovně. Rakvice Bukvice.